Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. To je náročný to říct na jeden nádech. Zvlášť, když se předtím nedadnechnete. A my budeme pokračovat ve vítězném tažení proti Skavenům. Máme nějaký bodíky, jak to rozdělíme. Krok Garma, nějaký nový bod zkušenosti, jak se podíváme, kam mu to prdeme. Hele, dali jsme mu ještěrku, na který bude jezdit, což bude super. A myslím, že Krok Gar úplně nepotřebuje nějaký vylepšení sebe sama, to jsme minule řešili, že jo. On je docela dost dobrý. Takže tady je spousta vylepšení pro jednotky, které ještě nemáme. Síla zbraně jde se při boji proti Skavenům. Mě by zajímalo, kolik sám je schopen zničit regimentů. Skavenských třeba. To je dobrý, vyhlaď lidstvo, jo? Počkej, tak znič Skaveny. Vystupne na úrovni 10, co to dělá? Síla zbraně při boji, to zaměřování na ty frakce, já nevím, taky divný. Se mi úplně nelíbí. Zvedneme pořádek, nebo náklady na verbování, poskvrněný, co bychom tam dali, hrdý válečník pro ještěry, zbroj pro ještěry, ale vylepšíme ještě armádu. Tak, ať má armáda pořádný, ať je armáda pořádné kvality, tomu taky vylepšíme, tak výborně, já můžu tu special jednotku. Já nevím, jestli můžu jakoby okamžitě, počkej, dáme to teda Krokgarovi. Dáme ti to tobě, nebo co? Jasně, naklást. Klademe vajíčka, aha. Obřad odblokován. Slanové vyvolávají lustrijskou faunu a divoká zvířata z džungle odpovídají. A divoká zvířata z džungle odpovídají, jasně, ten obřad je nyní k dispozici. Dobře. Požehnaní ještěří válečníci, škoda, že jsou vepředu. Já nechci být vepředu. Můj smysl pro organizaci tomu brání. Tento obřad nelze provést, nemáš dostatek prostředků. 12 000, 3 000. Dobře, nevadí. Já myslím, že to je skoro všechny. Prohledáme rozvaliny. Rtok. Mají skvělý hlas ty skinkové, to se jim strašně povedlo. Zlatá chrámová ulička. Ta měla aspoň, myslím, za nás, co hrajeme, tak má skvělou obranu. Tady je teda skvěle slabá, což mě úplně nejvíc vyhovuje. Skink. Teradona. Ne, já budu ještě vylepšovat blok tady jeho akce jako agenta a pak ho. Tyhle, i ten efekt, když takhle rychle přejedete, tak je tam takový efekt, jakože jak když máchnete třeba kusem klacku, jo, takový ten svištivý efekt něčeho, co se rychle prožene vzduchem. Strašně super. Myslím, že oproti tomu minulému dílu se docela zaměřili i na stránku zvukovou a i hudební. Co já jsem tady chtěl dělat? Ví to někdo? Já už to nevím. Já už jsem to zase zapomněl. Tohle to jsme mohli dělat. Tohle chci v malých sídlech. Tohle 104 000 svatyně prastarých. Co to umožňuje? My budeme mít peníze z příštího oblíhání, takže to je v pohodě. Já jsem chtěl tohle, co? To teďka ještě nemůžeme. Veřejný pořádek, nezpříjemně řešit. Hele, interpretace smyslu. Tohle od. Co dělá zkušení pro. No, příjemně zkušenosti. A to nestihneme, 3 kola, dáme tohle. Tak, dobře. Postavíme tohle. Jsme zase na mizině, nevadí.
budeme mít peníze po dobití z chrámové uličky. Zrychlíme teda kolo. Nevím, jak moc budeme válčit či neválčit, protože v tom minulém díle to bylo brutální. Super. Jasně, víme, zničení. Partizáni mezi námi. Cože? Veřejný pořádek jistá. Jistá tlupa buříšských budíš k ničemu. Rozmíchává ve tvých provinciích rozbroje a důsledkem je pokles veřejného pořádku. Najdi způsob, jak to napravit. Jinak by se mohlo stát, že mezi obyvatelstvem propukne nefalšovaná vzpoura. Ne, nepropukne. Myslím, že jsme v klidu a v pohodě. Jo, ten tam dojde tak nějak akorát. Tady je klan Mulder, že jo? Jasně, klan tvůrců. Tady máme klan Mordkin. Takže to zautočíme rovnou. Tady není čas, nebo tady není důvod, proč se nějak zdržovat. A provedení bude samozřejmě automatické. Proč to bojovat, že? To je zbytečný. Ztráta 19, to je masakr. 1238 peněz, to jde, obsadíme to hezky. Jasně, nepřítel byl zabit v bitvě, jasně. Talisman získán, zbroj získána, provincie naše. Mise byla úspěšná, zničení frakce. To je všechno? Je, tak málo zpráv jsme měli jenom? Nemůžeme dostávat víc zpráv třeba? 20, 30? To? Ne? OK. Je fajn. Dobře, dobře, dobře. Jsme zcestovalí. A já začnu si vylepšovat lehce Krogara taky, ať nezaostává. Já jsem si teďka ještě tak říkal, já můžu další tyhle z ty joudy. Kopínici chladno... Ne, nemůžu, počkej. Oni mi zmizeli zase, nebo co, what the fuck? Tady jsou, jo, tady jsou. Oni se přesunuli, proč se přesunuli? Se mi něco vodem klasit. Nevadí. Že bych, tohle jsou ještěří válečníci se štíty, takže bych tyhle z ty joudy přesunul k joudovi druhýmu. K tomuhle. Příští kolo teda evidentně, protože teď nemůžu dělat nic. A dal bych mu já, tam bych naverboval tyhle z ty. Jasně, pojď ratoku. Ratoku, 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 blokuj armádu, to je k ničemu. Prohledej rozvaliny, to bude lepší. Aspoň uvidíme, co se tam nachází. Výzvědy, musíme zlepšit výzvědy. Skejvení odhalení, klan Mulder, klan tvůrců. Dvě armády tam jsou, to nás nezastaví. Posádka v sotekových jeskyních je jaká? Chabá, slabá, zanedbatelná, naprosto a úplně... Už mě nic nenapadá. Výzvědy, tady. Jo, vidíš, kouzelný předmět, tak super. A on stejně, já ho nemám v bitvě, takže je to tak nějak jedno. Tady bychom mohli dát teda tohle, protože nám to zlepší ten růst, což je fajn. Je tady i... Což je to dělá? Náklady na verbování. O, to je dobrý, to je peníze dobrý, ty vole, to je dobrá budova tohle. Slévárna zlata, jo, tady je to zlato, jo, vidíš to. Taky zlatá chrámová ulička. Neřvi, Krogare, neřvi, nach toho. Počkej, frakce. Já potřebuji, já mám ten úkol na ty orionský lučišníky, jestli náhodou nechtějí obchodovat. My máme už obchodní dohodu, proč? Já jsem to splnil, ten úkol. Obchodní pakt. Uzavři obchodní dohodu s následující frakcí, orionští lučišníci. OK. Orionští lučišníci. Jo, vlastně já s nima nemůžu dělat obchod do prchínka, když jsem blbej, když jsem to minule říkal, že nemáme hranici. S tlakovou já můžu udělat, já můžu s tlakovou uzavřít konfederaci, určitě to půjde. Vojenské spolu, konfederace nejde, už nechtějí, oni nějak zesílili. Já bych potřeboval, ale aby nebojovali s tímhle. Mám takový pocit, že ta válka by nám zůstala, protože minule, jak jsem to takhle udělal, tu konfederaci, tak ta válka mi zůstala a pak to bylo trošku takové blbé to bylo, protože jsem s nima musel, klan Mulder, můžeme s nima obchodovat, ale asi nebudou chtít, myslím, že to nebude. Zlepšuje se Karak Zorn.
Pajznici, přístup, ale nechceš, nechceš, ještě ne, dobře, hele, jen jsem to zkoušel, sorry, co ty, jo, příkaz, počkej, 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 k čemu jsou ty tečky, je to jako ta síť, ne, není to ta síť, ne, není. No, ale přidává nám to bonus, jakože ne, asi nějaký. Jo, je to ta geomatická síť, jasně, jasně, jasně. Takže čím víc budu dávat to samý, tím lepší to bude, že jo? Nebo ne? Nebo stačí mít jako... To bude to asi jedno. To je asi jedno, šance na šíření moru. Proč budu chtít šířit mor, proboha? Nechci šířit mor. Místní armády, tady nepotřebuju místní armádu, takže dáme příjmy. Příjmy ze všech budov, máme tam to zlato, což je super. Růst spotřebujeme, super. Pořádek potřebujeme, jsme po bitvě. Tohle se mi líbí. Přesněte tady říkat ty zaříkadla. A upřímně jsem teda myslel, že to je unikátní trochu pro Skaveny a oni to dělají, oni to hrajou i těm. Oni to hrajou i ještě rům. Oni to je možná unikátní pro tu oblast asi. Což je trošku škoda, že by měli dát něco jiného. Tak, skutečný válečník, náklady na verbování, to mě netrápí, verbovat nebudu, nákaza chaosu, zkušenosti nebudu verbovat, takže do útoku. Vpřed, tenhle parchant. Sláva rohaté kryse, ano, ale... hele, já ti dám do... Co je tohle z toho? Postavení pro... Nech... To je tak, když se člověk uklikne. Co to dělá? Síla magických rezerv. Mhm. To je dobrý. Potřebuje to 50% pohybu, abyste to mohli spustit. A ještě vám to sežere 25, takže vám zbyde vlastně 25%. To je tak, když se člověk uklikne. No. Tak nic. Jo, vidíte, já jsem chtěl vyměnit tu armádu, ale... My nejsme ve válce ještě. No tak, už jsme. Tak, dobře, on to zvládne sám Krogar, tady není potřeba asi povolávat nějaké posily. No on by to zvládl, kdyby tam nebyl úplně zase nějaký miniaturní kousíček. No, jasně, dobře. Ach jo. Tak, můžeme blokovat. Proč se může on zabít někoho? Krás technologii. Úspěch. Sám zkrátil výzkum, to je fajn. Očistit. Má jenom blokování armády, což je docela blbé, nemůže vraždit. Ostatní, tak. No, dobrý no, tak to se moc nepovedlo, no příští kolo tam aspoň pošleme ještě toho druhého našeho joudu, jsem zapomněl, jak se jmenuje. Jak jsme na tom vůbec s destičkama chrámovejma? To je zajímavý, že mlčí. Elfy zahle někdo jiný, jen málo kdy tyto tajemné bytosti dávají přednost společnosti sobě rovných a jen zřídka, kdy se vynoří ven ze svých lesů. Není to sice početná rasa, ale kdo jim skříží cestu, činí tak na vlastní nebezpečí. OK, dobře, tak teď tyhle, po tom, co mi dáš úkol, dávno, po tom, co mi dáš úkol, mi je teprve představuješ, jo? No, to je chytré, čo. Jasně, běž. Hele, on posílil, ale to mě vůbec co? To mě vůbec netrápí, protože zaútočíme. Zase automatika. Trošku se posuneme. Vpřed. Rozhodné vítězství. Obsadíme. Tyhle ty. Obávám se, že tyhle ty, bitvy, ač velké, tak nemá cenu bojovat. Leda Morloka zabili. Leda za předpokladu, že budu mít zrovna nějakou extra dobrou náladu a extra budu chtít
bojovat. Což se stát může, to netvrdím, ale nemusí. Tohle to tady potřebujeme každopádně. Chrámová ulička určitě. Hadí pobřeží... Nevím. Možná. Náčelníka skinku, že bychom postavili. Skinští chameleoni. Kroxikoři. Kroxikoři. A na to potřebujeme technologii. Co zde? Tohle nemám, že to nemám. Nemám to, odemyká to technologii. To tady potřebujeme postavit. Nebo něco z takového. Já jsem chtěl tyhle joudy tady postavit, že jo? Kopíníky na chladnokrevných. A... ne tohle, kde to je tohle? Co to dělá? Šance hrdiny na úspěch při akci, šance na úspěch útoku nepřátelského hrdiny, pravděpodobnost úspěchu přepadení, odemká technologie, pohybový dosah v kampani pro vlastní armády začínající své kolo v této oblasti zdejší armády. Je docela fajn tohle. To je hadí pobřeží, co? No, tady bude potřeba udělat velkou obranu, tohle to asi zase tak až nehrozí. To já přemýšlím, jestli nad tímhle, nebo... To můžeme postavit v prokletý džungli asi. Protože tohle to stejně zbouráme. Po nějaký... době, takže... A jdeme do tohohle. Tak. Bodík, bodík, bodík. Pro ještěry, jasně, dobře. Ještě ratok. Ratoku, chceš jít na něho? Blokovat, to je zbytečný asi. Půjdeme se podívat do Tor Surpindaru. Prohledáme rozvaliny. Hele, tady něco je, tady bych mohl se vydat. Klan Mors, jsme doma. Má tady docela slušnou armádu, ale to nás asi netrápí. A heleme se, to nejtlako, a to je další frakce tohle z toho. Oni obsadili až takhle, jo. Dohoda o neutočení. Obchodní dohoda. Musíme zajmout Tor Surpindar. Přístup pro vojenské jednotky. Nechcete už, jo? Obrané spojenectví. Oh, shit. To už je na ně moc. To už je na ně moc. Tak, no jakmile obsadíme tohle, začneme se soustředit na tady tohle. Vytvoříme se štěstím konfederaci s tlakovou a uvidíme, co dál. Dobře. Dobře, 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 jdeme dál. Ještěři se zdají být poměrně zoufalý útok Skavenu. Ještěři se zdají být poměrně lehkou kampaní, aspoň minimálně ten její začátek. Yet his words are greatly weakened at this distance. The geomantic web, the fundamental power network of your cold-blooded kind, must... Jo, prosím tě. Tak, zničení frakce, myslím, že jsme zničili skoro všechny Skaveny, ještě tady zbývá teda jedna. Nová mise, zabij 500 nepřátel, to je docela... jednoduchý. My vyměníme... Tyhle jsem chtěl vyměnit, že jo? Tak a naverbujeme, nebo respektive naklademe vajíčka. A to je asi zbytečný, ono je zbytečný i to, ono je zbytečný i...
Krást tu technologii, protože... No, jedno kolo mi to dá, no. To jsi o to. Tur Surpindar. Obrana už solidnější a má to i hradby. Což znamená, že... My se asi... Ne. Ještě nemůžeme zautočit, to nevadí. Tak, znič bestie, znič skaveny. Uzamyká to něco? Nic se neuzamkne. Má to cenu teďka dávat na skaveny, když s nima nebudeme bojovat. Má to, ono to má smysl dávat na nemrtvé, protože s nima budeme bojovat. Ale zatím to asi na to prdím. Železná disciplína, veřejný pořádek, to se bude asi hodit. Proč má takový bonusy proti Skavenu? Oh, tady požehnání. A to nám mu zamyká. OK. Body zdraví, doba stavby budov v hlavním městě sídle provincie, příjmy ze sídel. Takový ekonomický zbroj. Udržování. Nákladné udržování pro ještěří pěšáky a chrámové stráže. To není špatný. Síla magických rezerv, to asi ani ne. Pravděpodobnost na případ příjmy z kořistí po bitvě, veřejný... Ty bláho, jsem se malem kliklo. A on to jde vrátit, to je jedno. Veřejný pořádek, rychlost doplňování ztrát, neposkvrnění. Mně se líbí teda docela tohle. Armáda šlechtice, no. Takhle, co ne? To je fajn, ale... On má tohle, ne, tohle ne. Tohle ne. Příjmy kořisti po bitvě jsou fajn, ale ne. Tohle je fajn, to mě docela láká. Ne. Jo, ale zase ještěři, jako kolik jich budeme mít těch ještěrů tam v té armádě, nebudu chtít tam dát větší ještěry, že jo? 20% z nákladů na udržování. Kolik potřebujeme? Jo, to jsou tělensti, to je 64. 64, 20% je 12, jo. 13 v podstatě. 13 zlaťáků, teď jich tady máme hodně, jo, takže to znamená, že to máme kolik? 5, 7, 9, tohle si počítej taky, 12, no, 12. Jako nějaká stovečka to je dvě, že jo, ale... Vzhledem tomu, že tyhle si nahradíme určitě. Postupně se budeme snažit nahrazovat taky za lepší jednotky, takže si myslím, že jich tady ve výsledku budeme mít tak 6, 8 maximálně. Na druhou stranu to úplně tak dobrý není. Teď se to může zdát dobrý, ale co v pozdější fázi hry? Tohle je lepší pro ten rychlejší postup, si myslím asi. Dáme tohle, rychlejší postup. Tak jo. Dobrý, co ty kamaráde? Ale tak jo, tak ukradneme tu technologii. Neúspěch, auč. Auč. Auč, auč, auč. Tak, budeme se trošku asi začít. Kvík. Kvík chce mír. Jejich nabídky, promiň kvíků. Je mi to líto kvíku, ale... To nepůjde. Zlatlan, co chceš? Vojenské spojenectví. OK, beru. Já to beru. Já to tady beru, šéfe. Chytači bestí. Nová technologie. Na to se rovnou podíváme. Destička skinků, střelivo pro skinky, destička plzeň, náklady na verbování pro skinky.
skinky chameleony, ale jo, proč ne. Tak, ještě zkusíme ukrást technologii. To by nemuselo být špatný. 4 kola to bylo, neúspěch. Ratoku, ty jsi teda úplně neúspěch. Útočit rovnou nebo čekat? Jo, ale praporce můžeme dát. Rychlost, komu dáme rychlost? Kroxigorům dáme rychlost. A velení... To je, potřebuji já někomu dávat velení vůbec? Asi dáme normálně takhle. Tak. Přemýšlím, jestli vůbec stavět. Jak dlouho? 2 kola? Je zbytečný, my to nepotřebujeme. Tak jo, dáme to automaticky. Ztráty teda! Solidní, ta kohorta skinku dostala. Zabrat. Dobrý. Obsadíme. Paráda, paráda. Provincie naše, mise byla úspěšná. Jak to, že klan Mors ještě... oni mají ještě Juatek, no vidíte to. No vidíte to, oni mají Juatek, no tak to jsem... To se na to podívám. Já chci pak tohle, takže tomu začneme vylepšovat postupně. Můžeme něco stavět víceméně jako jo, ale tak jako že ne, protože nemáme moc peněz, ale postavíme tohle určitě. A... Tohle. Jo, a vydáme příkaz. Vydáme příkaz, příkazem bude... Příkazem bude tohle. Konec kola. Konec kola. A bude konec dílu. Hele, sem se ještě potřebuji. Pojďme se podívat sem. S tím naším novým... S tím naším dalším hrdinou. Pozdržíme trošku... Útok na... Klan Mors. Tak, je tady ještě něco, on se může podívat pak sem. Tady něco máme? Ne, ani ne, dobře. Máme už s nima přístup pro vojenské jednotky, s tím Zlatlanem. Máme vojenské spojenectví, ale nemáme přístup. Dobře. Tlakva. Ještě ne. Ještě brzo. Ještě nechci, protože jsou ve válce stále. Jsou stále ve válce, takže my nemůžeme úplně to takhle rychle rozjíždět. 70 minus 6, to je docela blbé. Což znamená, že my tady budeme muset vytvořit něco na veřejný pořádek. Což je tohle a na to nemáme penízky, takže to máme smolíka. Teďka, on se tam ale ani nedostane do té provincie, aby jsme to trošku zvedli, nevadí. Nevadí, postavíme tady něco teda. Hele, asi teďka úplně nic stavit nebudeme a budeme čekat, kdyby se mohl podívat sem a do Juateku. Juatek asi necháme Zlatlanovi, protože to je součástí té provincie, tak to pak zabereme stejně. Když se spojíme, to bude v pohodě. Dáme další kolo a to bude pro dnešek všechno. Počkáme teda ještě do toho, do konce kola. Ne, díky kvíku. Sorry, ale ne. To bude pro dnešek všechno. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2. A za show let's play za ještěry. No my se jako vždy uvidíme někdy příště. Ale jo, prosím tě. Taky furt naděláš. My...
potřebu doplňovat ztráty, šetři a braň se. Tak, to je všechno. Čau.